Vás požádám, předložte doklady potřebné řízení a provozu motorového vozidla. Pokud je nemáte u sebe, tak mi předložte nějaký doklad totožnosti. Nemám žádný doklad totožnosti. A řidičák máte, jakože máte nebo nevlastníte vůbec? Vy nevlastníte řidičský průkaz? Ne. Řídil jste auto, pokud se nepletu? Ano, řídil. A řidičák jste si nikdy nedělal? V autoškole jste nikdy nebyl? Doklad totožnosti nějak máte? Nemám. Nemáte.